všichni vítejte u dalšího vlogu. Dneska je čtvrtek 25. ledna. Já začínám zase další víkendový vlog, takový prodloužený víkend vlogování. A už se nám to tady začíná slušně rýsovat. Jenda se tady hned úplně ráno, než začal práci, pustil do montování a jede rychlostí blesku, takže přebalovák stojí a asi během víkendu nebo tak nějak dodělá tu komodu a mám z toho radost. Včera jsme byli oblíhnout kočárky. Jenda je úplně nejlepší na tady ty prostě rešerše a tohle, protože já jsem vlastně kočárek vůbec nevybírala. Já jsem vlastně s výběrem kočárku neměla díky Jendovi absolutně žádnou práci. My jsme se jen tak jako vlastně mezi sebou bavili, co bychom chtěli asi za kočárek, jakou máme nějakou jako představu. Shodli jsme se na tom, že chceme jako terénní kočárek, protože my tady máme vlastně naproti ten les, kam chodíme na procházky, plus vlastně všichni prarodiče tak nějak jako bydlej dost v přírodě, že i když budeme tam někdy u nich na procházce nebo si budou malou třeba půjčovat v kočárku, tak vlastně všude je jako terén. Takže jsme se shodli na tom, že chceme nějaký jako terénní kočárek, no a já jsem se tak jako ptala různě po známých a tak, ale Jenda udělal veškerou práci, srovnával všechny značky, prostě celý to dal úplně dohromady, pouštěl si nějaký hodinový prostě podcasty o kočárcích. A teď já vím, že jako všichni mají tůle a teď on najednou objevil nějakou TFka značku, o který já jsem to teď prostě v životě neslyšela. Udělal prostě celou rešerši, všechno si našel a mě už prostě jako postavil před hotovou věc, že jako tenhle je ten nejlepší. Takže jsme se včera byli podívat tady v obchodě to omrknout a tam nám potvrdili, že náš výběr super, projeli jsme si to, kočárek jsme objednali. Takže paráda, nádhera. Zase další úkol odškrtnutej. Jenda je tady v tom super, no. Jenda vždycky něco najde, vlastně i ten přebalovák, to všechno na ty IKEA, vlastně všechno to jako našel on. Já vždycky třeba jenom řeknu, že jakou bych chtěla barvu, nebo jaký se mi líbí uchytky a zase úplně bez práce. Já spíš pak nakupuju takový to oblečení, budu nakupovat tu kosmetiku a všechny tady ty jako věci. A taky to dítě jako nosím a porodím, takže tím taky trošku jako přispěju do společného úsilí. Teď mě řídí tak, jestli se nám tam ten kočárek vůbec vejde. Já se jako omlouvám všem, co tady ten baby obsah štve. Já vím, že se jako tady v tom nezavděčím prostě všem. Já tady mám lidi, kteří to vlastně třeba z nějakého důvodu je to třeba pro ně citlivý téma a vlastně to nechtějí slyšet vůbec. Pak ale mám zase lidi, kteří po tady těch jako obsahu úplně prahnou a chtějí ho vidět. A jsem taková z toho jako nevím, tak nějak intuitivně prostě, já jsem tak jako říkala, že ten baby obsah jako takovej dělat nebudu a třeba na tom Instagramu, jakože bych točila nějaký reelska nebo něco, to úplně jako nedělám. Nepřijímám vlastně všem firmám, který psali, jsem psala, že nebudu dělat žádný placený spolupráce ve spojení prostě s těhotenstvím, s mateřstvím, já prostě ten můj jakoby obsah měnit nechci, hlavně co se týče třeba toho Instagramu, TikToku a tak, ale prostě ty vlogy, tím, že točím jako co každý den dělám, co celý den dělám, tak já nechci, aby o tom byl jako celý vlog, ale zároveň jako reálně to žiju, že? Je to prostě pro nás teďko jako hlavní téma. A je jako těžký, když tady prostě půl víkendu budeme dělat komodu a nakupujeme nějaký dětský věci a tak je vlastně strašně těžký a přijdeme vlastně zbytečný z toho vlogu jako úplně vyškrtnout, jo, vlastně to nějakým způsobem tajit nebo tak, takže jako do jistý míry tady ty věci s váma v těch vlozích nějak sdílet budu. Jak říkám, nechci, aby se úplně tady z toho stal jako mama YouTube channel a nechci se úplně pouštět do nějakých prostě konkrétních témat a nebudu dělat obsah vyloženě zaměřený jako na děti a na já nevím, výchovu, já nevím co všechno, prostě můj obsah tohle není, ale zároveň to, že tady prostě předěláváme věci v bytě a trávíme tady půl dne vybíráním něčeho, tak to se do těch vlogů jako promítne, no. Takže doufám, že
aby aspoň ty z vás, který ten baby obsah máte rádi, tady tím potěším. Já bych byla ráda, kdybyste tady to respektovali, protože vím, že mě prostě chodí různý komentáře. Tohle mě nebaví, povídání o Big Brotheru mě nebaví, nebaví mě tohle, nebaví mě tamto. Ale prostě tak to je, no. Prostě nebude všechny bavit všechno. A já tak nějak autenticky sdílím, co zrovna dělám a co zrovna prožívám a co se v mém životě děje. A jsem si vědomá toho, že se nezavděčím všem a někdo by mohl něco poslouchat do nekonečna a někoho to zase třeba vůbec nezajímá. Někoho prostě víc baví beauty věci, někoho víc baví recepty. A prostě nikdy je v něčeho v nějakém vlogu třeba víc, tak je pro něj třeba úplně super zábavný. Někde je něčeho méně, tak je pro něj prostě zase třeba velmi jako nezábavný a prostě přeskakuje ho, což tak prostě je. Já prostě sdílím to, co žiju, to, co prožívám a co tak jako cítím intuitivně, že chci sdílet. No. A tak to bude i do budoucna. Jak jsem řekla, neplánuju dělat vyloženě baby obsah, ale to dítě tady bude, že jo? A hod celý náš život se hodně bude kolem toho dítěte motat. A prostě tady v těch formátech, jako jsou vlogy a jako jsou stories, který sledujou ten můj život, se tomu jako nevyhnu. Já chci pořád dělat a držet se těch témat, které jsou prostě moje, které mě baví, jako je beauty, jako je fashion, prostě baví mě to. Je to moje práce, ty moje sociální sítě jsou na to prostě takhle zaměřený, ale já to dítě prostě do skříně neschovám a nebudu tady nic zase úplně jako tajit. Já jsem si totiž uvědomila, že já jsem tady to jako říkala ve stories, ale tady na YouTube úplně ne. Takovou tu moji jako představu o tom, jak chci ty sociální sítě vést. Takže jsem vám to chtěla říct i tady, to, co jsem říkala na stories. Prostě nebudu točit těhotenský deníky, nebudu točit videa o porodu a prostě co používáme na miminko, bla bla bla, ale tady na YouTube točím vlogy, takže přirozeně, co se děje v mém životě, to se odrazí i na těch vlozích. Takže doufám, že v tom máme jasno a já jsem samozřejmě hrozně ráda za vaši zpětnou vazbu, já jsem strašně ráda za váš jako názor, ale zároveň budu ráda, když si uvědomíte, že ten váš názor je jeden z mnoha názorů a není to ten jeden, podle kterého by to mělo být. Jo, takže já budu ráda, když mi vyjádříte, že vás třeba něco baví, že vás něco nebaví, ale jenom abyste si uvědomili, že možná vy to vidíte takhle a někdo jiný to vidí třeba úplně naopak. Toť opět můj velmi dlouhý úvod vlogu, ale velmi dlouhé úvody vlogu už prostě k mému kanálu patří. Taková já prostě jsem a věřím, že jestli někoho takového tohle štve, tak mě ani nesleduje, protože mi se to musel zbláznit. To je vždycky takový to, jak vy jako začínáte ten vlog, máte pár dní před tím vlogováním, vlastně tak jako přemýšlíte, co budete dělat, o čem chcete mluvit a tak, a pak to ze sebe tak jako vychrlíte na tom začátku. A pak má ten úvod 15 minut, ale já to tak prostě dělám vždycky. Ano, zase se vykecávám. Jdu zkontrolovat ty lazaně. Dneska máme rychlo oběd. Dneska máme lazaně z Lidlu. Takový ty, co jsou hotový a dej se jenom dopéct do trouby. Moje OOTD dnešní botky mám Adidasy Superstary, kalhoty mám tady ty těhotenský Topshop z Asosu, svetr je Mojito, kabát je z Trendyho, to jsem dělala teďkon haul na Instagramu. Jsem testovala nový e-shop a je super, takovej velký černý oversized. Kabelka je Pauline, čepice je z HM. Jako vždy, co bude, tak vám dám odkazy dolů do popisku videa. Jaký hrozný vychr, slyšíte to? Vy mě to s Bobešem neodválo. Jedu do Lidlu na nákup a mají tam v akci takový ty proteinový pytličky, které miluju. A když jsem nám minule, tak byly úplně vybrakovaný. Tak doufám, že teď tam budou. Jsou v akci s takovým tím kuponem v aplikaci. Aplikace a sbírání bodů, to je moje, to je můj koníček. Takže se chci nakoupit tohle a mají tam nějaký dětský věci. A tam mají ty dětský věci jako fajn, hezký, za dobrou cenu, to je sám chci podívat. Uvidíme teda, kolik toho tam na mě zbyde, protože jedu odpoledne, kolik je? 2 hodiny. Uvidíme.
ale doufám, že aspoň něco tam zůstane, z čeho bude vybírat. Takže potřebuji stejně na nákup, tak jako tak, takže se tam prostě podívám, co tam bude, to tam bude. A když mluvím o těch aplikacích, jako takhle, ty aplikace, co mají různý ty obchody, některý mají smysl trošku větší, některý menší. Jo, některý jsou takový, že prostě sbíráte body do zblbnutí a pak máte prostě 20 korun slevu a není to úplně takový terno, ale... Jestli nějaká aplikace a sbírání bodů má smysl, tak je to DM-ko. Musíte mít teda, mně to bylo trošku složitější, že oni to nějak měnili a nejdřív byla nějaká karta, potom jsem měla nějakou payback aplikaci, potom jejich aplikaci, do té aplikace se musela nahrát ta karta, prostě je to takový celý, kdybyste si náhodou nevěděli rady, tak udělejte to stejně jako já. Já jsem se tam prostě na pokladně zeptala a oni mi poradili, co a jak mám jako udělat. Ale je potřeba mít nějaký to Active Beauty konto, původně to byla taková kartička, a tu jakoby si nějak nahrát do té aplikace a pak jenom sbíráte body. Důležitý je, když máte tu aplikaci, to vám ukážu, když vlezete na ty kupony, tak si aktivovat všechny kupony, jo. Já tady mám aktivované a tam je třeba 30x více bodů na tady Gliscor, 25x více bodů, 35x více bodů na Brev. A fajn je aktivovat rovnou všechny, protože nikdy nevíte, kdy třeba zrovna nějakou z těch značek, to jsou prostě té kuponů, kdy prostě nějakou z těch značek budete kupovat třeba 30x více bodů na Listerine. Koupíte Listerinku a máte hnedka 30x víc jako těch bodů nazbíráte, jo. Nebo potom jsou tam třeba 10x víc bodů na celý nákup. To si vždycky aktivuju, když vím, že jdu na velký nákup. Využiju to prostě, když vím, že udělám si takový ten velký nákup do zásoby. Prostě prací prášky, úklidové věci, takový ty, který prostě kupuju pravidelně, tak udělám velký nákup a dám 10x více bodů. A v podstatě před tím nákupem si vždycky kouknu, jestli mám aktivované ty kupony. Jenom pípám body a jako každou chvíli, nebo mně to přijde, že každou chvíli, se mi potom stane, teď nedávno jsem třeba šla na nákup a měla jsem na nákup za 800 a platila jsem 1 korunu. Jakože fakt ty body jsou mega, když sbíráte tady ty 10x víc, 20x víc a tohle, tak se vám tam fakt jako nazbírá mrtě bodů a prostě pak máte jako opravdu obrovský slevy. Jakože fakt stovky, že vím, že jsem měla nákup za 800, mě zaplatila jsem 1 korunu a ještě mi tam jako nějaký body zbyly, takže jako fakt tam je to velký. Jestli má nějaký sbírání bodů smysl, tak je to určitě DM-ko. A já v tom DM-ku nakupuju hodně, jako nejenom kosmetiku, ale nakupuju tam právě různý jako úklidový prostředky, protože oni mají hodně takový ty eko, nakupuju tam jeleny na praní, od Froše věci, nakupuju tam samozřejmě různou prostě kosmetiku, dekorativku, nakupuju tam i jídlo, v DM-ku mají různé takový ty sladkosti, mají tam dobrý různé takový ty vomáčky na masa a tohle kokosovou vodu tam kupuju za super cenu, takže jako DM-ko je v tohle skvělý a stačí jenom jako trošinku na to myslet, trošku snahy aktivovat si tam ty kupony a fakt ty slevy jsou dobrý, takže vřele doporučuju. Nádhera, sehnala jsem všechno, co jsem chtěla, měly i oblečky. Sehnala jsem i tady ty proteinové svačinky. Protože ty jsou super, takový jako prostě rychlá sváča a Jenda není zvyklý moc snídat, takže ten si to dává i třeba k snídaní, jenom ten pytlíček, mě by to teda k snídaní nestačilo, ale já si to dám občas třeba odpoledne třeba, že si nakrájím jabko a dám si to k tomu, nebo prostě s nějakým ovocem, nebo s něčím, prostě jako svačinu, že když si dám jenom ovoce, tak mám prostě hlad za půl hodiny a naše nejoblíbenější příchuť je tady ta pistáciová, ale ta je většinou vždycky hodně vykoupená, takže jsem nám ulovila poslední dvě. Máme vanilkovou, kakaovou, pistáciovou a ještě jsem tam někdy koupila, jo tady, ještě slaný karamel. Koupila jsem dvě od všech. Mám dopracováno a zapla jsem si PlayStation a jdu hrát Hogwarts Legacy. Jenda koupil na PlayStation Hogwarts Legacy a je to hra, kterou jsem si chtěla strašně dlouho zahrát. Tak konečně přišel její čas. Tady mám hned začátek dopis, že jsem byla přijatá do Bradavic a jdu na to. Zvolení charakteru a vizualizace na tím vždycky strávíš nejvíc.
To mě právě děsně baví. Nothing to be concerned about. That is quite something. Ah, nejvíc charakter. Je vík. To já, jak to mám pojmenovat. Ježišmarja, to jsem nevěděla, že jsem musel pojmenovat charakter. To jsem si na to měla dát tak týden předtím, než začnu hrát. Tak já si zvolím nějaký svoje křestní. Ale zvolím si nějaký jako rod, jako čarodějnický rod z Harryho. Budu se jmenovat Lestrange, protože to se mi líbí to příjmení. Ale křestním budu se jmenovat Mia Lestrange. To je podle mě dost dobrý jméno. Podívejte, jako mám hustáckou jizvu na obličeji. Jsem sekla nějaký vlkodlak. Ahoj všichni, dneska je čtvrtek. Ne, dneska je pátek. Pátek 26. ledna a Jenda tady smontoval další dva šuplíčky komody. Teď pracuje a ještě chybí poslední dva šuplíčky a celá komoda, tady ta s tím přebalovákem, bude hotová. To říkal, že se mu podaří dodělat dneska odpoledne. A já jsem si řekla, že si tady mezi tím vybalím nějaký ty věci, co jsem koupila. Já tady mám jednak ty věci, co jsem koupila včera v tom Lidlu. Mám tady tři tady ty dětský pyžámka. To je teda velikost 62, 2 až 4 měsíce. Já nevím, jestli tam je úplně tu menší, teď myslím, že to je 56. Tady to byla jako nejmenší, co tam měli, takže to jsem koupila. A jedno je takovýhle šedý, druhý je takovýhle proužkovaný a třetí je takovýhle vínový. V tom Lidlu to má fakt jako za super cenu. Organická bavlna a tak, přijde mi, že jsou takový jako příjemný na dotek a je to fakt za super cenu. Já nevím, teď jestli to stálo 129, něco takovýho. Potom jsem tam koupila tři bodíčka, to je 62, 68, 2 až 6 měsíců. Vlastně všechno nejmenší, co tam měli, bylo až takhle od 2 měsíců, ale ono zase záleží, jak to mám, že je velký, protože občas se narodí dítě, kterým i ta nejmenší velikost je velká, a občas se narodí děti, že se ta nejmenší velikost úplně přeskočí a oni už rovnou nosejí třeba tady tu, jo. Tak, tam je takovýhle medvídek námořníček, pak takovýhle, co to je, normálně krémový, a pak takovýhle s medvídkama. Já nějak moc nejsem úplně tolik jako na tu růžovou, i když ty růžové věci nějaký třeba máme taky, nebo do červena, nebo tak, ale prostě nevím, mně se nějak nechce kupovat úplně všechno takový to klasický holčičí, jednak se mi to jako za stolik nelíbí. Ne, že by mi vyloženě vadila růžová, ale prostě nepotřebuji mít všechno růžový. Jednak jako prostě úplně se mi to nelíbí mít úplně všechno růžový. A druhá, mi to i přijde, že to je takový jako neuniverzální, protože si ty věci pak si třeba nechat, když třeba budeme mít druhý mimčo nebo tak, tak si říkám jako mít úplně celou výbavu růžovou, kytičkatou, srdíčkatou, a pak se vám narodí druhý kluk a vy můžete všechno vyhodit a všechno koupit vlastně úplně od znova. Mně se hlavně nejvíc líbí tady ty béžový, hnědý, nebo třeba nějaká tady ta světlá žlutá. A k těm bodíčkům ještě troje. Tady ty tepláčky, jo, to je na zadku, méďové, tohle a tohle. A to je jakože vlastně kombinovatelné tady s tím. Tyhle ty tepláčky dokonce byly s Lidl aplikací za 99. No a pak tady mám vlastně celou tašku věcí. Něco už jsem vlastně v Lidlu kupovala já, jo, to je taky 62, 68, to jsem kupovala tady ty bodíčka, koukám, že mám ty bodíčka všechny s dlouhým rukávem, to bych měla koupit nějaký krátkej taky. To jsem tam kupovala, tady to červený a pruhovaný, a pak tady mám nějaké věci, něco jsme dostali k Vánocům, tady ten muchláček, to je úplně boží, a ponožtičky, tohle to jsme vlastně kupovali v tom HM-ku. To je 56. A další, co jsme dostali k Vánocům, 50. dokonce. To je úplně pidi. A nějaký
prostě ponožtičky a tak, je opravdu vidět, že to bude pro celou rodinu první vnouče, pro většinu rodiny první pravnouče, takže jsou všichni natěšení, takže jsme už prostě k Vánocům dostali spoustu dárečků, takže jo, já si to tady jdu tak nějak přebrat, dát do té skřínky, ještě to nebudu prát, to až pak jako potom později si to všechno přeperu, teď jenom to chci všechno tak jako rozbalit, vyndat a spíš si dát dohromady, co mám, co nemám, abych měla trošinku jako přehled, co mám od jakých velikostí a co vlastně chci ještě dokoupit, abych, protože teď jsem fakt jela takovým systémem, je tady v Lidlu něco za 129 korun, tak to čapnu, tak abych vlastně dál nejela tímhle systémem, potom neměla třeba zbytečně moc. Teď už třeba vidím, že mám Hafec bodíček s dlouhým rukávem ve velikosti 62 a nepotřebuju žádný další. A spíš bych měla pořizovat něco třeba s krátkým rukávem, pak na léto a něco víc jako tu menší miminkovskou velikost. No. Takže teď to nebudu nějak jako ukládat tak, jak to bude, to si potom znovu vyndám a všechno vyperu, ale spíš si to potřebuju jenom přebrat a zjistit, co mám, co nemám, rozbalit to, prohlídnout to a trošku si v tom udělat pořádek. Tady moje OOTD, kozačky Deichmann, tady to jsou šaty ze Zary, přesto mám černý svetřík, Mr. Mrs. Fashion, mám tady navlečenou gumičku, za kterou to mám zastrkaný, kabát je Trendyol, myslím, že ho měla včera, a kabelka Pauline. Razíme na oběd. Dneska je v Atlantisu palačinka s malinama a s vanilkovým krémem. A tady ten blázen si dal nějaký líčka. To mluvíš jako o mně, jo? Jo, to mluvím o tobě. Co jsi si objednal? Prostě jakmile je na meníčku palačinka s malinama, tak je to prostě jediná možná volba, podle mě. Je pátek. Pátek odpoledne. A já opět jedu na kurz. Jsem si půjčila Honzovo auto. Mám to tak, protože jsme se zdrželi tady v prodejně v Honzíkovi. Měli jsme doplatit kočár a zasekli jsme se tam na autosedačkách. To je prostě rozhodování. Tahle má tohle vychytávku, ale zase nemá tohle. Tahle zase nemá tuhle vychytávku, ale zase má něco jiného. Tak to jsme si ještě nechali proležet hlavou, to jsme ještě nic neobjednávali. Takže jsme se zasekli tam a teď jedu, ať nepřijdu pozdě. Přijela jsem domů, jeden na tréninku a tady domontováno. Převalovák, hotovej, komoda. To jsou vlastně dva kusy nábytku. Tady to je jakoby, takhle je to vlastně předělené. Tady to je jeden kus nábytku. To se takhle jako prodává v kuse s tím přebalovákem a tady to je komoda. Ještě se dělá i taková větší, ještě taková jako úplně vysoká skříň, ale to už spolu jakoby vedle sebe nebylo hezky. A tady to nám snad jako úložný prostor stačí aspoň jakoby na něco. My máme ještě potom úložný prostor v chodbě a ještě tady ta skřínka, vlastně tam budeme dávat takový ty boxíky. Takže jako není to jediný, že bychom očekávali, že všechny věci na tom mým čase nám vyjdou tady do toho. Tady budeme taky ještě pořizovat asi tady do těch dvou nějaký boxíky. My se původně neplánovali kupovat jakože takhle jako přebalovák, ale chtěli jsme koupit jako komodu, normálně úložnou a vlastně jenom jako na to nahoru, takhle jako ze strany nebo takhle nějak dát, jako jenom vlastně takovou tu přebalovací, jako tu podložku, to, co vlastně přijde sem, na to ještě to nemáme, jenomže tady je to prostě taky blbý, že buď to jste u zdi, anebo vlastně ty komody byly tak, že byly vlastně sem zase menší, už by nám ubrali ten úložný prostor, takže ty komody končily tady a my bychom vlastně tady přebalovali tak jako v topení a v tom a no prostě, když jsme našli něco, co prostě buď se nám nelíbily, nebo prostě prostorově sem by se nám navešlo, bylo takový naprd a tady to se nám sem úplně krásně rozměrově vešlo a vlastně to má v sobě i ten přebalovák. Vlastně tím, že je to takhle deska, tak se to dá potom použít jako úložný prostor na něco a on přímo tam v IKEA se tady na ten přebalovák jako prodávala taková
obrovská vlastně jako madračka, vlastně taková ta přebalovací podložka, která vyplní celý ten prostor, ale ta byla obrovská, tam jste přebalili 3 děti vedle sebe a přišlo mi to zbytečný, takže jsem si spíš řekla, že bychom vlastně tady do té pravý části, se to furt nějak rozostřuje, asi je to jako bílý, tak to vůbec jako nechytá, ale že bychom vlastně takhle do té pravý části bychom dali tu přebalovací podložku, ale takovou tu klasickou, tu úzkou, takovou tu prostě co mývají ty přebalováky obvykle, a tu bychom dali také do té pravý části a vlastně tady do té levý části bychom třeba ještě dali nějaký boxíky nebo košíky, třeba s něčím, s nějakou kosmetikou nebo s něčím takovým, že vlastně, nebo třeba plenky tam naskládali do nějakých boxíků, že vlastně když budeme přebalovat, tak bude tady ta přebalovací podložka a tady třeba budou v něčem, v nějakých boxíkách, košíkách vyskládaný třeba plenky, ubrousky, tady to takový to, co budeme mít vlastně po ruce přímo jako na to přebalování a vlastně to už potom nebude nikde tady. Takže to je takový jako náš nápad, jak jsme si to vymysleli. Plus tady na to se dá taky něco dát, třeba nějaká jako lampička, když se třeba bude přebalovat tady, já nevím, večer, nebo případně pokud se nám bude chtít tady přebalovat v noci, ale co tak vím zkušenosti od kamarádek, že úplně jako v noci přebalovat jako úplně nechodí do vedlejší místnosti, ale uvidíme, jak to budeme mít my, každý to má jinak. Strašně se mi to líbí. Vybrali jsme si tady ty žlutý úchytky. Oni tam měli ještě růžový, nebo ježiš, teď nevím. Měli bílý určitě a myslím si, že ještě nějakou barvu. Tam přímo byla vystavená varianta, to jste viděli v minulém vlogu, že vlastně ty předky těch skříněk, ty čela těch šuplíků byly růžový a ty uchytky byly bílý. My jsme samozřejmě chtěli nějakou univerzálnější barvu, nechtěli jsme to prostě ladit do růžová a hrozně se nám tam jako zalíbila ta žlutá, že to vypadá tak jako zase celobílý, nám to přišlo takový trošinku jako, ne že smutný, ale prostě nevím, nějak k tomu dětskému koutku ta žlutá mi tam sedla, zároveň prostě je to taková barva, která jsem, tady asi budu vyměňovat obraz, ale prostě zase není to úplně nějaký zářivý, barevný něco, co by sem úplně to tady bylo jak pěst na oko v té místnosti, v té pracovně. I když jako ta místnost už tak je taková docela jako bude taková splácaná, no, protože jako tady za mnou ten rotopet, takže asi myslím si, že to je jakou barvu mají uchytky na skřínku, je asi ten nejmenší problém, ale víte, jak to myslím. Tak jo, já jsem se tady s váma zapovídala, protože jsem nadšená ze skřínky a mám tam ještě v chodbě nevybalený nákup, takže jdu vybalit nákup a jdu dělat véčku. Žež to jsem tak jako neesteticky tady nandala to avokádo. Jindova prostě pálí. Máme huevost k večeři a jdeme si pustit Malé ženy. Jindo to ještě neviděl a já jsem to viděla jednou docela nějak hnedka, jak to bylo nový. Takže si to ráda pustím znovu. To ne. To zas tak starý to není. Ale dlouho jsem to neviděla, ráda se to pustím znovu. Dneska je sobota a dneska má můj brácha narozeniny, nebo takhle, nemá dneska narozeniny, narozeniny měl pár dní zpátky, ale dneska má oslavu narozenin, 30. To je jako hrozný, to si uvědomíte, jak jste starý, když váš malej brácha slaví 30. narozeniny. Já mu potřebuji ještě zabalit dárek, koupili jsme mu drona, tak nějak jsme jako vyzvídali, co by k těm narozeninám vlastně třeba chtěl. A on tak jako řekl, že drona a že nějakýho jako obyčejného, levného, jo, že by mu stačil nějaký obyčejný dron za 3000. Jenomže prostě s těma dronama to mi přijde koupit lepší nic než tohle, protože když prostě brácha je zvyklý natáčet si věci v garáži na svůj iPhone novej, nevím kolikátku má, ale prostě buď nejnovější nebo druhý nejnovější a fakt mu vždycky záleží na kvalitě těch videí a věděli jsme, že když mu koupíme nějaký levný dron, že to prostě bude kvalita, když něco točíte na kalkulačku a že z toho bude akorát naštvaný, protože to bude prostě kvalitou dole. No a tak jsme vymysleli, dali jsme celá rodina hlavy dohromady a rozhodli jsme se, že to prostě uděláme tak, že než aby mu vlastně každý kupoval nějaký dárek menší,
protože samozřejmě všichni byli totálně bez nápadu, takže prostě koupíme nějakýho už lepšího drona, nic jako úplně profi, ale něco takového jako, co už prostě dává smysl na nějaký jako amatérský točení, že jo, tak jako nebude točit někomu svatby, ale bude si točit prostě svoje videa out pro svůj jako biznis. No, takže jsme to vymysleli, že prostě koupíme už nějakýho jako smysluplnýho drona. Různě jsme se radili se spoustou lidí, co tomu rozumí. Koukali na nějaký recenze, no a vybrali jsme, tak doufám, že bude mít radost. Jsem zvědavá na jeho reakci. A já jsem teda dneska celý den totálně vozívaná. Jdeme tam teda teď už na pátu, což je fajn, že tam aspoň chvíli pobudu, že kdyby to byla oslava v 8 večer, tak jsem tam tak na hodinu a 8 tam na stole, takže když jdeme na pátou, tak věřím, že něco vydržím a budeme se moc trošku zdržet tam. A já bych měla pohnout, protože musíme tak za 5 minut vyrazit a já ještě nejsem ani oblečena. Základ máme. Přemýšlím, jestli na to vůbec budu dávat nějakou mašli, jestli se mi to už jako nelíbí takhle. Říkám si, že se asi vyprdnu na, že jsem si chtěla vzít šaty s punčochama, ale oni jak mají pejsky, tak co, mám to nechat takhle bez mašle? Oni jak mají pejsky, tak to je takový pro ty punčochy nebezpečný. Já mám teď asi tak dvoje punčochy, který mi sedějí, protože všechny normální punčochy většinou jsou mi těsný a mám jedny takový jako volný, který mi sedějí a pak zase trošku jsem přibrala, no, teď. A mám, koupila jsem si jedny těhotenský v Lidlu, které jsou úplně na prd a strašně mi jako lezou a padají. A vzala jsem si chytrák na den v Praze a celý den jsem byla tak vsteklá z nich. Jsem si táhla nahoru. Já to asi nechám takhle. Mně se to takhle líbí, bych tam žádnou mašle nedávala, ale je to takový dost jako vzorovaný ten papír. Už je to dost vzorovaný, mašle by byla moc, takže to bylo. Už se oblíc a jdeme. Dobré ráno, dneska je neděle. Já se budu namalovat. U toho vám povím, co jsem chtěla říct včera večer a už jsem byla unavená. To bylo možná trošku sranda malování. Jsem si chtěla dneska odpočinout od čoček a zjít si brýle, takže si sundám brýle a nic nevidím. Takže kdybych nebyla zaostřená nebo něco, tak je to proto, že nevidím ani na ten displej. Ano, takhle moc jsem slepá. 3,5 dioptrie lidi. Včerejší oslava byla super, dárek se líbil, takže to jsme měli všichni radost, že měl Čenda radost, tak jsem zvědavá na ty videjka, co z toho pak vzniknou. A já už jsem včera, my jsme odsud přišli a jsme odsud šli asi 9, v půl desátý jsme odcházeli. Ale to už bylo takový to jako, já se potom prostě dostanu do té fáze, že mě bolí bedra, už nevím, jak si mám sednout a už jsem taková spruzela. Takže jsme v půl desátý a byli jsme tam od 5, jo. Takže to nebylo, že bychom odcházeli po chvilce. Tak jsme zvedli kotvy a šli jsme dom, ale oslava fajnová. A já už jsem se s váma právě chtěla rozloučit včera večer, protože dneska vlogovat neplánuju, ale jak jsem řekla, už jsem byla unavená a už jsem to nezvládla. Dneska spíš jdu do Prahy a mám tam sraz s holkama, s mojí partou hudrovaček. To je taková ta moje parta kamarádek, jak bydlíme všichni na druhém konci republiky. Takže vyrážím dneska za nima do Prahy, protože je právě Anička, která žije v Ostravě, tak má v Praze nějaký kurz a přijede právě i Kačí, to je ta, za kterou jsme byli v létě, dávala jsem fotky v Děčíně a my s Marťou, což je čtvrtá, jedeme tady od nás z jihu a potkáme se všechny v Praze, takže se strašně těším a kde mám štětec na půdě? Tady. Takže se strašně těším, ale prostě jak nás znám, tak my vždycky se vidíme jednou za čas a úplně vždycky probíráme všechny takové ty naše zásadní životní věci, že my jsme furt v kontaktu přes WhatsApp, přes hlasovky, ale naše setkání jsou vždycky plný takových jako deep talků, takže tam to vidím, že vlogovat nebudu, takže já se tady s váma rozloučím. Mějte se moc krásně, děkuju vám, že jste se dívali, doufám, že se vám tady ten vlog líbil. Mějte se krásně a my se vidíme zase příště u dalšího vlogu. Čauky!